RÁNKY NA DOBROU NOC Člověk je myslící třtina. Srdce má své důvody, o kterých rozum nic neví. Věčné mlčení těch nekonečných prostorů mě děsí. To je je několik výroků Blé Paskala, které vstoupily mezi nejslavnější filozofické aforizmy. Muž, který je napsal, zemřel roku 1662 v pouhých 39 letech. Byl geniálním matematikem a fyzikem, mimo jiné spoluzakladatelem počtu pravděpodobnosti, předchůdcem kybernetiky, hydrostatiky, objevitelem závislosti tlaku vzduchu na nadmořské výšce. Ale v tuto chvíli nám půjde o druhou podobu Paskalovy osobnosti opaskala filozofa úzkosti z člověka a o člověka, bídy a zároveň velkoleposti jeho údělu, úpěnlivého hledačství pravdy i vroucího přimknutí k hodnotám víry. Cílem a středem své filozofie neučinil abstraktní systém, ale lidskou existenci a v lidském srdci našel zdroj vědy, která jediná dokáže překonat skepticismus rozumu, toho rozumu, který ponechán sám sobě, tolikrát končí beznaději. Postavil člověka do středu dvou nekonečností a vyjádřil jako jeden z prvních závrať z vězných světů i z nepatrnosti světa a Na jeho mistrovský styl, zároveň logicky přesný i vášnivý, navazuje francouzská literatura v takových zjevech, jako je Standál a Exipéry, na duchovní svět jeho myšlenek. Řada ortodoxních i neortodoxních křesťanských myslitelů i tvůrci existencialismu ve 20. století. Odmítám ty, kdo se rozhodli pro oslavu člověka stejně, jako ty, kdo se rozhodli jej tupit, a jako ty, kdo se rozhodli hledat rozptýlení, mohu dát zapravdu jen těm, kdo v úzkostech hledají. Je nebezpečné příliš přesvědčivě člověku ukazovat, do jaké míry se rovná zvířatům, neukážeme-li mu také jeho vznešenost. Neméně nebezpečné je příliš přesvědčivě mu ukazovat jeho vznešenost, bez jeho nízkosti. A ještě nebezpečnější je nechat ho v nevědomosti o jednom i o druhém, je však velmi prospěšné vyložit mu jedno i druhé. Člověk nemá věřit, že je roven zvířatům nebo andělům, ani mu nemá být jedno či druhé utajeno, ale má si být vědom obojího. Člověk je pouhá třtina, to nejslabší, co chová příroda. Ale je to třtina myslící. Kdyby šlo o to rozdrtit ho, nebylo by zapotřebí, aby se chápal zbraně celý vesmír. Stačí ho zabít pára, kapka vody. Ale kdyby ho vesmír skutečně drtil, i pak by byl člověk vznešenější než jeho ničitel, poněvadž by věděl, že umírá a chápal by, v jaké výhodě je proti němu vesmír. A vesmír o tom neví nic. Všechna naše důstojnost spočívá tudíž v myšlení. V něm se musíme vzepnout, nikoli v prostoru nebo čase, které nedovedeme naplnit. Usilujme tedy, abychom mysleli správně. Vždyť v tom je princip mravnosti. Člověk je vznešený tím, že ví o své ubohosti. Strom o své ubohosti neví. Vědět o své ubohosti jistě znamená ubohý být, jenomže vím-li, že jsem ubohý. Svědčí to pro mou vznešenost. Ať každý zkoumá své myšlenky. Zjistí, že se všechny zabývají minulostí nebo budoucností. Skoro vůbec nepomyslíme na přítomnost. A když už pomyslíme, pak jen proto, abychom si z ní vzali poučení, jak uspořádat budoucnost. Přítomnost nikdy není naším cílem. Minulost a přítomnost nám slouží jako prostředky. Jediná budoucnost je naším cílem. A tak nikdy nežijeme, ale doufáme žít. A jak se ustavičně chystáme, že budeme šťastní, nevyhnutelně nikdy šťastní nejsme. Nechť se člověk zamyslí nad celou přírodou v její vznešené a plné velebnosti a odvrátí svůj zrak od nicotných předmětů, jež ho obklopují. Ať pohlédne na to skvoucí světlo umístěné jako věčná lampa, aby ozařovalo vesmír. Ať se mu země zjeví jako bod vedle nesmírného kruhu, jejíž tato hvězda opisuje. A pak ať žasne nad tím, že i ten nesmírný kruh je jen drobounkou tečkou u porovnání s tím, jejíž pojmou hvězdy kroužící po obloze. A třeba, že se zde náš pohled zastaví, ať obrazotvornost jde dál a dřív bude sama u konce se svými představami, než příroda s tím, čím oplývá. V obsáhlém lůně přírody je všechen viditelný svět jak nepostřehnutelný záblesk. Žádná myšlenka se k ní nepřiblíží a ať sebe víc vzpínáme své pojmy až zameze myslitelných prostor, vzhledem ke skutečnosti věcí, vytváříme jen atomy. Je to nekonečná koule, jejíž střed je všude a obvod nikde. A selhávali na této myšlence naše fantazie, je to vlastně nejmocnější zjevný znak boží všemohoucnosti. Ať potom člověk s pohledem obráceným opět k sobě uváží, co sám je vedle toho, co existuje. Ať v sobě spatří toho, kdo zbloudil v tomto zapadlém koutu přírody a podle tohoto těsného žaláře v něm je ubytován, tím myslím podle vesmíru. Ať se naučí oceňovat, co znamenají země, království, města. Co vlastně znamená on sám. Čím je člověk v nekonečnu? Máme-li mu však předvést ještě jiný, neméně ohromující div, ať z toho, co zná, vyhledá to nejdrobnější? Ať u roztoče v jeho nepatrném těle objeví části ještě zas nesrovnatelně menší, nohy a jejich články, žíly v nohách, krev v žilách, šťávy v té krvi, kapky v těch šťávách, páry v těch kapkách? A ať dělí i ty poslední věci, dokud své představy nevyčerpá a ten konečný předmět k němuž může dospět, ať se teď stane námětem pro naši úvahu. Bude se asi domnívat, že je to krajní mes nepatrnosti v přírodě, jenže já mu ukážu její nekonečnou velikost. Otevřu tu před ním novou propast. Vypodobním mu nejen viditelný vesmír, ale i tu nesmírnost přírody, jich si můžeme představit v rozmezí tohoto nepatrného atomu. Nechť tam uzří nekonečné množství vesmírů, z nichž každý má své vlastní planety, vlastní zemi ve stejném poměru jako viditelný svět, a na této zemi živočichy a posléze i roztoče, v nichž opět najde to, co zjistil na těch prvních, a také v dalších najde totéž bez konce a bez ustání. Ať ztratí jistotu uprostřed těch divů, stejně ohromujících svou nepatrností, jako ty předchozí byly svou rozlohou. Kdo sám sebe takto pochopí, sám nad sebou ustrne. A sotva si uvědomí, jak v hmotě, kterou mu dala příroda, je vklíněn mezi ty dvě propasti nekonečna a nicoty. Zachvěje se při pomyšlení na ty zázraky. A jakmile se jeho zvědavost tím změní v údiv. Věřím, že raději se do nich mlčky pohrouží, než aby v nich domýšlivě bádal.